Vpravo, vpravo. Za bednou tam. Pod tím zeleným. A ten je po tebou přímo, vole. No, jasně. Jo, ty vole. Tak kdyby si ho běháčko. Radši už jsem ji odhodil. Vidím, no. No, ten byl pěkný. A bacha na zadek. Je pičo, kousla. Cože? O cože kde? Pravo je. Padal jsem mu na hlavu. Vlevo je. Přidal na mapě. A teď do něj. Máš hlavu v tom. Brďo! Zadek. Ténu! Kolik jsem ti dal hit, ty vole? Chytám, veď. Zdarma. Nice. Jo. To bylo za šulína. Snad, pane bože.